Lidé, kteří v té době žili na zemi a pozorovali hvězdné nebe, uviděli měsíc a byli překvapeni jeho krásou a mladostí. Říkali: podívejte se, jaký je měsíc šikula. Možná dlouho, možná nedlouho šel měsíc, když na své cestě potkal krásné hvězdičky. Tyto hvězdy lidé nazvali souhvězdím Panny. Panna je vysoká, krásná a má věnec z rudých máků. Tak jí spatřil i náš cestovatel. Panna držela v ruce hvězdný pšeničný klásek. Měsíc se těšil její krásou. Vzpomněl si však, kam putuje, a zeptal se, zda neviděla slunce. Navštěvuje-li ji a jaké to slunce vlastně je. Přichází ke mně sluníčko, odpověděla nebeská Panna. Posedí, pohladí mé klasy. Jsem mu vděčná za jeho dobrotu a laskavost. Ale tento host se dlouho nezdrží a cestuje dále. A už dávno slunce opustilo mé nebeské panství. Jestli ho chceš dohonit, jdi rychle a třeba se ti to podaří. To byla poslední slova Panny, která měsíc slyšel. Rychle se vydal dál na cestu za sluncem, když najednou na nebeské stezce uviděl váhy, zamyšlené a vážné.